A tohle jsou termíny zkoušek modelování. Já jsem se vypotřeboval. 9, 18, 31. Já jsem to našel na Skypeové. A trvalo to tak dlouho, protože to tak ten Microsoft, když ten Skype, za chvilku se tam nebude dát najít vůbec nic. Když se tam někde dám slovo Ctrl F a dalo se něco hledat. A teďka to hledá nějaký kontakty, vyhledává lidi, který nepotřebuju a je to taky splašený. Celkově se to na té hodně nepovedlo. Nechci to jiný nespokojený. Jo, to znamená, on je to posílal, ale vzhledem k tomu, že jsme toho napovídali o víkendu hodně, tak dlouho to bylo. To znamená, teďka je to na vás, abyste si vybrali termíny, zkoušky, pomoc. Přesně tu barvy jedna. Tak když to chcete vypomínat, tak stejně. No, my ani ty ostatní nevíme, že jo. Den dva od toho, ty se zbláznil. A když se jako máme učit? Víš to spánku? Přijeme čtyři prášky, vole, když se učit to bylo. Abyste měli představu, je středa. 18. je pátek a 31. ještě čtvrtek. A tady většinou by to bylo líp vidět na tom videu. Když to chápu dobře, tak poslední týden no, nic moc. Je od 30. do 4. A první týden kurzového začíná volném. Takže někdy od 8. dál se to dá plánovat. Osmýho je státní svatek. Do osmýho je volno. Jo, pravda. Tak jo, tak... Sedmýho bych taky radši... 16. To znamená... No, 14. by to šlo, ne? 11. To je moc na tom. 14. ne? 16. 14. 16 už je potom blízko tomu druhému termínu. Tam máme ten, jak se to jmenuje? Tak, kdo si přeje 14. hodina? Tak, kdo si přeje 14. hodina? 14. hodina? Tak, my máme tam 18. to je ten pátek, takže když jsme to... Nějaký soupeř, němu by se někdo narovnal něco jiného. 22 spíš. Hoďte aspoň přesně od toho. Tak volíme mezi 21 až 25. 25 už je moc dlouho. To je. Pátek se díkalo to, ne? Je moc dlouho. Já potřebuji na takový výzvat. Takový referendum, jo. A nebo ať tady rozdal nějaký papír, všichni nám píšou, co by chtěli, a pak ten zprůměruje ty jednotlivý termín a podle toho dá jen. To jde na sobotu. Kámo, to můžeš jen tak dělat, to je napsat bombu do štel. Pět dní, tak to se nestýlo, že naučit víc. To kámo. Místo Maja, na co se budeš učit? Koliká ty je Maja? Já myslím, že pár tlucí. Tady se přemýšlím. Proč?
chtěl na školu, tak prostě nic ve škole. Tak, dobře, pojďme na 21.25, v roce 21 z dárku. A 25? Myslím, že je vás mín. A 25 a 28, zkusíme podvojit, jo? To znamená, že jsme tady zopřed, že jo? To vypadá tak, že jo? A teďka je otázka vlastně. A to je důležitá otázka. To posuneme se. Na příští rok zkoušku. Dáme do čera. Několikrát chybí, já nechtěl bych to zopakovat. To znamená, budeme volit pro 4 termíny. Ten důvod je prostý, protože jsou mezi vámi někteří, kteří potřebují zvládnout 3 termíny velmi brzy, aby věděli, jestli půjdou ke státní. Ti, co to opakují. To znamená, že budeme se snažit mít 3 termíny někde vepředu, na začátku zkouškovýho. A když jsem takhle vyšel jednou vstříc těm, kteří opakovali, a natekal jsem to po týdnu, tak jsem zkrátil zkouškové na 3 týdny, což mi pak bylo vyčiněno samozřejmě a naprosto v pořádku hodnocení. A proto nabízím 4 termíny, abych chvíli měl vše. No, abych zkrátil to zkouškový, tak je dobrý hodit některý termín na konec zkouškovýho, protože tam ještě máte nějakou možnost, že můžete se sebou domluvit nebo co a jít na zkoušku, až někdy se to nezhodně. Ale to vůbec není jistý, že byste mě někdy chtěli. Takže většinou se snažím to rozprostřít těch všem se starých zkouškových a ten termín už se budu nevypisovat. Takže já to vám vypadá. Však přes Skype to budeš to, že jo? Jo, že zavříte bez elektřiny, s vodou, s matlabem, s elektřinou, tak s hodně baterkama, no generátor. No teďka prodávám ty powerbanky, ne? Asi, víš, ty seš na PP, ne? Neseš. Škoda. Na tom PPVčku tam teďka nabízím tyhle ty powerbanky, teda ne na 3 halky, to nemusím říct jako z originálu. Na 300 kus. Chceme... Kolik to má William? 10 amper hodin, rovnej. Dodit 2 ampéry. Já jenom tam prodám za 300, protože jsem mi sehnal skladový zásoby hodně levno. Tak už nic stojí 600, tak čo? 15.6. končí zkouškové. Uf. Žádné zkouškové za letní semestr. Takže doporučuju, teď je otázka, víte, vy kdo jdete, vy to opakujete, tak kdy potřebujete nějakou zkoušku hotovou? 30. pátku. To znamená, když to uděláte toho 14. 21. A 25 nebo 28, tak je více méně pro vás pořád dobrý, jo? A potom ještě bych dal opravdu ten termín někam na později, úplně jako... Jak jsme se dohodli, 25 nebo 28? No, nevím, tak mi tady diskutoval o tom 28.
Aspoň, že ten BMW tak nastaví. Tak na tom Skypeu hele zavolá a ten byl tak stará spolu. Tadyhle má mikrofon, být tak všichni dva tam tím směrem. No, to už je na hranici rozlišení toho foťáku. To už je docela na piču. Tak v podstatě se dostáváme k tomu, na co jsme se všichni od začátku semestru těšili, a to je, že jsme se dostali k syntéze regulačních obvodů, návrhu těch regulátorů, že si o nich přestaneme povídat, jak vypadají, jaký mají hornice, jaký jsou tam písmenka, a začneme si povídat o tom, jak ty písmenka naladit tak, aby ten regulační děj byl pěkný, aby se nám líbil, aby byla zajištěná jistá zásoba stability ve fázi, v amplitudě nebo obojí. Takže si ukážeme několik metod. To, že si ukážeme několik metod, o něčem svědčí. Svědčí to o tom, že neexistuje jedna metoda, která by byla použitelná vždycky pro jakýkoliv systém, kterou kdybychom se naučili používat, tak bychom vlastně ovládli tu oblast automatického řízení. Nic takového není.
Každá ta metoda je použitelná trošičku na něco jiného, dává trošičku jiný výsledky. My vždycky, když si danou metodu probereme, tak si řekneme, jaký má vlastnosti. Jo? Jestli většinou vede na rychlej přechodný děj nebo na pomalej přechodný děj. Jako ta roztříštěnost je poměrně značná v tom smyslu, že některé ty metody pracují ve frekvenční oblasti, některé v časové oblasti, a v té frekvenční oblasti se řeší buď to frekvenční charakteristika otevřené smyčky, nebo frekvenční charakteristika uzavřené smyčky. A na základě těch obou frekvenčních charakteristik se dá usuzovat o tom, jak dobrý bude ten přechodný děj v časové oblasti. Takže musíme tím projít a myslím si, že jsme připraveni. I postupy a metody a analýzu známe, takže zkusme se do toho pustit. No, takže tady ještě nějaký úvod. Návrh regulačního obvodu obvykle začíná dialogem s technologem příslušného odvětví, během kterého se definují regulované akční veličiny, zdící veličiny poluky, které tam můžou nastat. A celkově, protože my, jak jsem na začátku říkal, se prsíme tím, že umíme řídit cokoliv, co jde popsat nějak matematicky pomocí diferenciálních rovnin. Takže je jasný, že nejsme schopni obsáhnout všechny ty problematiky úplně dopodrobna. To znamená, dobře, teďka jste kovaní na tom, že zvládnete popsat mechanické systémy, protože už si s tím chvilku hrajete v B-modu a umíte tam nějaký ty metody uvolňování a tady zadat langrážovi multiplikátory a takový, které tam zkoušíte používat. Jo? To znamená, dá se říct, že tady tuhle oblast byste měli mě zvládnutou. Jo? Ale pak jsou další oblasti, které třeba naťuknete, ale jenom mírně naťuknete. Ať už jsou to systémy, kde se řeší převody tepla a prostupy tepla, což na první pohled se zdá být jednoduchý a na druhý pohled je to strašně složitý, protože druhů proudění tepla je spousta všelijakých různých a pro každý se popisuje nějakou jinou trošku rovnicí a když prostě tam začnete uvažovat nad tím, co se v té místnosti vlastně při tom ohřívání třeba o ten radiátor všechno děje, tak řešíte věci typu, je tam nějaká překážka, která brání tomu, aby se vám ten vzduch, teda, když uvažujeme, že okno je tamhle, radiátor je většinou pod ním, omílá to okno, aby se vám moc nerosilo a takhle se vám to točí v té místnosti. No a když tam něco dáte, nějakou překážku, tak se to přestane točit. Já vždycky, když tam dám stromeček na Vánoce a nazdobím ho o den dřív, tak ta potvora mě v podstatě pokazí to proudění a potom, když odevřu ty dveře od obyváku a všichni se těší na stromeček, tak každý se okosí tím, jaká je tam zima. To znamená, letos jsem loni jsem celý odpoledne na Štědrý den strávil tím, že jsem se snažil to tam nějakým způsobem vytopit a prohánět tam ten teplej vzduch. Jo, takže není to jednoduchá záležitost, ten systém je nějak nastavený, nějak se bránil tomu, abych to tam prostě nějak rozumně přidal při tom mým systému topení, kdy topím studenou vodou a každý mi říká, že to nemůže fungovat, když se to topí 30 stupňovou vodou, což mají pravdu, ale těch 35 už na to tak nějak skoro stačí, když to jde někde do radiátoru a to je právě to nejstudenější místo, ten obyvák, kde mám trošku problém, ale jinak to funguje poměrně slušně. Jo, je tam běžně o stupeň méně než v kuchyni, což je tak nějak, jak by to asi mělo být, ale manželce se to nelíbí, chtěla by tam mít samozřejmě víc těch 25, ale je tam, no to je jedno. Jo, to znamená, to jsou oblasti, které na první pohled můžou vypadat lehce, ale je tam spousta věcí, kde jakmile se začnete bavit tady tím brouděním a těmahle věcima, tak to vede samozřejmě na parciální, diferenciální rovnice a poměrně složitý řešení konečnýma prvkama. Jo, to znamená, velmi lehce se do toho dá zabřednout, když je to složitý, tak je to potřeba držet na nějaké úrovni, kdy je to jakž tak řešitelný,
a ty postupy tam existují i u toho přenosu tepla. To znamená to, že máte většinou v dispozici člověka, který na dané problematice rozumí, je dobře. Když vezmeme například problematiku, která se začala rozvíjet někdy v době, kdy já jsem studoval, a to bylo fasi řízení, tak se říkalo, no prostě z toho člověka, který tomu rozumí, musíte vytáhnout ten slovní popis, ty slovní pravidla a pak to nasázíte do těch fazí výrazů a vyřešíte to a ten návrh bude zase jednoduchý. Jo? Úplně to neplatilo, takže někde se to trošku používá, ale spíš si myslím, že většinou moc ne. Jo, ta práce s tím člověkem, ze kterého se snažíte dolovat ty informace, není úplně jednoduchá. On přesně ví, co má dělat, ale dokud se nezeptáte na to, co v dané situaci dělat, tak vám to neřekne. Jo, často je takový nejdílnější, třeba je to kvůli tomu, že se mu právě snažíte ukrát jeho práci a tak. Jo, to znamená, někdy to není lehký, ale je potřeba dolovat a prostě ty věci, co jsou k tomu potřeba. Tady by to nemělo být až tak složitý. On vám řekne, jaký jsou jeho požadavky na přesnost, na rychlost a tady tyhle věci, jaký je maximální povolený předmět. Jo, tohle je všechno něco, na co se musíte zeptat předtím, než se pustíte do návrhu toho regulátoru. A co se týče té syntézy, tak se to skládá z několika částí. Výběr čidel, lepších členů, výkonových zesilovačů, ústředních členů, pak výběr regulační struktury a návrh parametrů obvodu. Tady zde se omezíme na to, že většinu věcí se postupně naučíte v kurzech, který tady máte. Náš obor tady je poněkud zajímavý v tom, že se tady snoubí řízení s měřením. Jo? Což je skvělá záležitost, protože bez měření není řízení a kdyby bylo samotné měření, tak vědět, že je mě zima, nemoc s tím něco udělat, by bylo taky špatný. Jo? To znamená, myslím si, že to jsou dvě oblasti, které se vzájemně doplňují a patří pod jednu střechu. Jo? Ve většině případů, ale na jiných univerzitách v Česku to tak nemají a mají to třeba na sousední katedře, nebo to tam nemají vůbec a musí se to doučovat jako samoukové postupně. Jo, takže v tomhle si myslím, že jako tady v Brně máme výhodu, že to máme všechno na jedné katedře a myslím si, že není problém dopoledne si domluvit konzultaci třeba s docentem Benešem nebo inženýrem Havránkem a až víte, čím budete měřit, tak přijít na konzultace za nějakým řidičem a řešit řízení, no, což je skvělý. Tak, ale tady tuto část, teda výběr těch čidel, to znamená snímačů, aktivních členů, výkonových zesilovačů, odbídeme to tím, že to je probráno v jiných předmětech. No. I když to zatím třeba není pravda, ale vy jste teprve ve druháku a postupně během studia se budete seznamovat s dalšíma věcima. Jo, to znamená i vlastně s tím, jaký použít ten programovatelný automat, kde ho vzít a takový. To znamená, tady v tomhle předmětu se omezíme na tady tyhle druhý dva body. A to je výběr regulační struktury. To znamená, většinou použiju regulátor typu P, PI, PID, PD, jaký si vybrat. Tady tohle je něco, co už jsme se bavili, že většinou vyjde z požadavků na nějaký ustálený chování. Jo, jak chceme, aby to dopadlo s regulační odchylkou na řízení, na poruchu a tak dále. Jo, to znamená, tady tohle vás bude spát do konkrétního použití nějakého typu regulátoru z těch základních PID. No a potom je potřeba navrhnout jeho parametry. Jo, takže tím hornějším už jsme se tak trošku jako bavili a tady tím spodnějším se budeme bavit teďka. Tak, těch možností, jak ta úloha je postavená, je více. Máte tam starý programovatelný automat, který musíte naprogramovat a nic jiného než PI regulátor v něm nejde. K
kecám, jo, ale třeba by to tak mohlo být, nebo máte možnost si vybrat všechno nový a všechno nejlepší, takže těch možností a typů úloh se tam dá vymyslet poměrně značné množství. Jo, ale když prostě tam nejde něco, není tam nějaká část, není tam i složka, což asi těžko, tak nedosáhnete tím úlohy ustálené odchylky a podobně. Takže to je takový rychlej úvod a podle mě i dostačující k tomu, aby jsme se začali zabývat některýma těma metodama návrhů regulátorů. První, co tady mám na probrání, je metoda standardního tvaru frekvenční charakteristiky. No, takže ta metoda standardního tvaru frekvenční charakteristiky, tady by mělo ještě pokračovat otevřené smyčky. No, nechtěl jsem ten název asi dělat moc dlouhej, ale tak nějak z následujícího vyplyne, že tam půjde o hned potom bude navazovat metoda optimálního modulu, která zase bude řešit standardní tvar frekvenční charakteristiky, ale uzavřené smyčky. No, takže možná by stalo na zvážení, abych to trošku jako víc specifikoval. Podívejme se na to. Takže v rámci téhle metody, pracující s tou frekvenční charakteristikou otevřené smyčky, jde o to, že mám tu frekvenční charakteristiku otevřené smyčky k dispozici z části, že jo. Já znám ten přenos té soustavy, takže znám frekvenční charakteristiku soustavy a já tam můžu přidávat, protože jsme se naučili, jak vypadají frekvenční charakteristiky jednotlivých typů regulátorů, tak v podstatě jsme schopni tam přidávat tu frekvenční charakteristiku regulátorů a dívat se na to, jak to dopadne s tou frekvenční charakteristikou otevřené smyčky. Protože když pracujeme v logaritmických souřadnicích, jo, v té amplitudové a fázové frekvenční charakteristice, tak tam platí docela zajímavý pravidla. A to je to pravidlo je zde, že v podstatě, když máme zadaný přenos soustavy nebo frekvenční charakteristiku soustavy a měli bychom nějakou představu o tom, jak by mohla vypadat frekvenční charakteristika otevřené smyčky, tak jsme schopni pomocí takové jednoduché rovnice určit frekvenční amplitudovou frekvenční charakteristiku toho regulátoru. No a podobně to platí v fázi, když se podíváte, zase je to obyčejný odčítání. No. Takže odčítání, jak říká simulátor, je sice blbý, ale pořád je lepší než násobení a dělení. To znamená, je to obecně braný jako jednodušší operace, která se jednoduše zrealizuje, zvlášť když to máte na papíře. Jste schopni tam v podstatě něco odměřovat a sčítat, nepotřebujete k tomu prakticky nic, dá se to většinou z hlavy. Takže toto jsou věci, které napomáhají tomu, že ten návrh v těch logaritmických souřadnicích nebude nic těžkýho a zmrzne se to tady vlastně na tady tyhle dvě úlohy. Ještě snadnější je to v případě, když neřešíte ty frekvenční charakteristiky úplně přesně tak, jak vám to dá třeba MATLAB, když si vykreslíte frekvenční charakteristiku, ale když to řešíte v těch asymptotických náhradách. To je něco, co jsme schopni namalovat do té frekvenční charakteristiky velmi jednoduše, protože zase vezmete ty jednotlivé závorky, které tam máte, nakreslíte jejich vliv, jak se projeví na té frekvenční charakteristice a všechny je sečtete, jo, což zase není těžký. Takže celkově ten návrh, když v tom dostanete trošku zručnosti, tak se dá provádět poměrně snadno. A podívejme se, tady je popsáno, jak je možné formulovat ty požadavky na tvar té frekvenční charakteristiky otevřené smyčky. Přečteme si to potom. V podstatě to pravidlo, který tam platí, se dá zhrnout do
do krátkého vysvětlení, kratšího než je napsané tady. Naším cílem je dosáhnout toho, aby jsme vytvořili na frekvenční charakteristice otevřené knížky sklon minus 20 decibelů na dekádu, který bude na co největších kmitoštech. A potom se pokusíme ten sklon pomocí zesílení posunout tak, aby nám při tom sklonu minus 20 decibelů na dekádu ta frekvenční charakteristika otevřené smíšky procházela posun 0 decibelů. No a já bych řekl, že to je v základu všecko. No, to znamená vytvořit tam sklon minus 20 decibelů na dekádu a posunout ho do co největších kmitoštů. Protože ten průsečík tady se nazývá omega řezu a platí, že čím větší je omega řezu, tím rychlejší je odezva v časové oblasti a to je něco, za čím se většinou pídíme. No, takže ten základ je takový, ale samozřejmě, že to není tak jednoduchý, protože hned v základě se můžete ptát, jak dlouhý ten sklon těch minus 20 decibelů na dekádu je tady potřeba vytvořit. No, stačí mě, když to bude přes jednu dekádu, přes dvě dekády. Úplně se dopředu nedá říct a doporučit konkrétní hodnotu. My jsme si na konci minulé přednášky ukazovali nějaký graf, kde byla závislost nějakého LK, což byla tahle hodnota v okamžiku, když se to tady někde lomilo takovýmhle způsobem. Tak tohle byla hodnota, my jsme tam měli závislost této hodnoty na segmentu v časové oblasti. Já jsem vám říkal, že to je prostě zajímavý graf, nicméně většinou to všechno dopadne trošku jinak, než ten graf jako říká. No. Ono hodně záleží na tom, jaký ten sklon tady navazuje a jaký sklon navazuje tady. Když byste měli ten sklon minus 20 decibelů přes všechny kmitoště, představte si tuhle situaci, no. Což odpovídá vlastně řízení ideálního integrátu. No, ideální integrace je, má frekvenční charakteristiku se sklonem minus 20 decibelů na dekádu. Jak navrhnout ten regulátor? Ta metoda, co jsem popsal, říká dostat ten sklon do co největších kmitočtů tak, aby procházel tou osou 0 decibelů. Když si představíte, co se vlastně děje, tak my budeme tu frekvenční charakteristiku se sklonem minus 20 decibelů na dekádu rolovat nahoru a stále nahoru a budeme se dostávat do větších a větších kmitočtů a pořád bude platit to, co jsme měli zachovat. Takže vlastně vy ideálně tam můžete nastavit nekonečné zesílení, protože tam pořád bude ten sklon minus 20 decibelů na dekádu. A jak se to potom bude chovat, jo? Když to budete takhle řídit. A zatím to řídíme jenom P-regulátorem, protože neděláme nic jiného, než že taháme tu frekvenční charakteristiku nahoru, což je změna zesílení. Když se zkusíte podívat na to, co na tohle říká kořenový hodograf, tak vy v podstatě máte ten integrátor, což je pol v počátku a řídíte to P regulátorem, takže žádné jiné nuly a poly tam nejsou. A ten výsledný kořenový hodograf vychází takhle. Co to říká? No, říká to, že ten systém bude se zvětšujícím se zesílením rychlejší a rychlejší a ten pol zavřené smyčky bude stále ležet na té záporné reálné ose. Žádné kmitání, nic takového. Furt nekmitavý průběh,
a rychlejší a rychlejší. Jo, přijměte si, jo, tady si něco namaluju a dostávám konkrétní představu o tom, jak se to bude chovat, aniž bych něco počítal. V tomto případě to počítání není složitý, protože vy si můžete napsat, že f2b je f0 lomeno 1 plus f0. My víme, jaký je f0, to je k proporcionální složky krát 1 lomeno p, lomeno 1 plus kp krát 1 lomeno p. Když si to upravíme, dostaneme 1 lomeno p, tady dáme 1 lomeno kp plus 1. No, tady se jasně zase vidíme, jak se to bude chovat, jo, uzavřené smíce. To je přenos žádané hodnoty, jo, přenos řízení. Ten vzoreček znáte, to si pamatujete, to je potřeba znát. A tady máme teda ten jednoduchý výpočet, kde tohle je soustava, kterou řídím, a tohle je regulátor, přenos regulátor. No a upravíme to do tohohle tvaru. A všimněte si, že výsledný chování bude vlastně setrvačný článek, který bude tím rychlejší, čím kratší bude tady ta časová konstanta. Jinými slovy, čím větší bude to proporcionální zesílení. No, je to jiný pohled na tu stejnou věc, to znamená, nemohli jsme dostat nic jiného, než to, co nám řekl kořenový hodograf. Jo? Říká to úplně to stejný. Se zvětšujícím se zesílením proporcionální složky to bude stále rychlejší, platí zde, že to bude nekmitavý, platí zde, tady žádný kmitavý kořen není, tady taky ne. Jo? Všechno tak nějak říká, že je to hrozně jednoduchá úloha. Jo? Takže ideální stav, nebo nejjednodušší, to, co vás může potkat, je řídit ideální integrátor, protože to vede na to, že vlastně z toho uděláte setrvačný článek, nikdy žádný překmit tam nebude, což není příliš idylicky na to, aby to technicky bylo možné a v praxi to tak jako platilo. No, my jsme si říkali, že ta zpětná vazba je většinou realizovaná pomocí nějaké součástky a ta nemá nekonečně rychlou dynamiku, má nějakou dynamiku. A v tom okamžiku, vy po určité době, kdy se vám zdá, že je to jenom integrátor, tak tam začnete vidět dynamiku i od toho snímače a ta se začne projevovat tak, že tomu budete muset podřídit ten návrh. Jo. Další věc může být taky to, že ten snímač má nějaké dopravní zpoždění. A to je zase něco, co vám začne zlobit a zhoršovat to chování. K tomu se ještě dostaneme časem, jo? Návrh regulátoru na systém s dopravním zpožděním. To dopravní zpoždění jsme si říkali, že funguje jednoduše. Amplituda zůstává stejná, mění se pouze fáze a tím, že se vám mění fáze do záporných hodnot, tak se vám začne zhoršovat fázová bezpečnost. A když to navrhnete na systém, jako kdyby to dopravní zpoždění tam nebylo, a pak nastavíte to tak, aby tam byla fázová bezpečnost pro sichr 60 stupňů, jo? Takže docela hodně. A teďka tam zkusíte uvažovat to dopravní zpoždění a zjistíte, že už tam nemáte žádnou fázovou bezpečnost, nebo že už je to dokonce nestabilní. Takže kvůli tomu budete muset zmenšovat zesílení té proporcionální složky, abyste to zpomalili. Tím ten problém dostali do nižších kmitočtů, kde ta fáze tím dopravním zpožděním není tak opravdu. Můžu se zeptat? Ano. Z čeho vychází, že tam musí jedna to bylo jeden čtvrček. Za chvilku se k tomu nějak propracujeme. Už jsem to trošku natuknul na té minulé přednášce. Ono to souvisí s tím, že tady, že když si představíte, že by tam byl čistý
přichází fázová bezpečnost 90 stupňů. Což je suprovní. A co je dobrý, takže to vlastně vychází pořád. Pro všechny ty zesílení, které tam máte, nastavíte, tak budete mít stále fázovou bezpečnost 90 stupňů. Což je bohatě strašně dobrý. No, ale když opustíte tu myšlenku, že to je pořád jenom minus 20 decibelů na dekádu, ale že tam musí být nějaký další, že tam jsou nějaký další zlomy. Často zlomy volí o minus 40 a tady se vám to třeba hned zlomí o minus 60 nebo něco takového. Tak vy vlastně na základě toho, kdy uvažujete, že je to fázově minimální a sklon odpovídá fázi, tak když to tady bude minus 40, tak je fáze minus 180 stupňů. A tam už vlastně nedostáváte žádnou amplitudovou bezpečnost. Takže tím, že vy si to tady zlomíte, řeknete fázi běž trošičku do kladnějších hodnot, takže ona začne být kladnější, už není těch minus 180, jde minus třeba 160, minus 150, a třeba i dál. A tady, když se začnete blížit do celé dalších trošku, tak tady už začne působit zase ten zlom, který už to zase začne spát zpátky do zákonných hodnot. Takže vy tam vlastně na té fázi, na té frekvenční charakteristice jste schopni udělat něco takového, a teď pak se to tady nějak zatočí. A jaká je otázka, že on ten bod minus 1. Aby tam musíte být dostatečně daleko, to znamená tady zde najdete tu fázovou bezpečnost, kterou tam právě máte nastavenou. To znamená to, že je to zrovna minus 20 decibelů na dekádu, je právě kvůli tomu, že těch minus 20 decibelů na dekádu, to jste k té kladnější fázi, kde vám to umožní tu minus jedničku obejít tady tímto způsobem. Jo, a to je tam hodně důležitý, abyste dosáhli právě nějaké zvolené, vybrané fázové bezpečnosti. Jo? Tam je prostě otevřený pole působnosti. Vy si tam můžete volit v tom rozsahu 30 až 60 stupňů, nebo kolik jsme to tam uváděli, což je příšerně moc. Jo? A bohužel se zase nedá říct, jestli je to dost ta zvolená hodnota nebo ne dopředu pro daný konkrétní případ. Jo? Je to fakt ovlivněný tím, jak moc velký sklony se tady nachází zleva, zprava a podle toho se schopni zajistit určitou fázovou bezpečnost. Když tady máte nějakou dílku toho úseku, tak tím, že budete posouvat, změnit tady zesílení a budete si dívat na fázi, tak tam dosáhnete třeba nějakého maxima na té fázi. No a když to maximum bude třeba 20-30 stupňů, tak to je prostě málo na fázovou bezpečnost. Takže budete muset udělat to, že rozšíříte tady ten úsek, tím mu dáte delší čas na to, aby se s tou fází dostal k těm minus 90, ne úplně, ale jenom se přiblížil. A to maximum se posune, že už to bude třeba 40 nebo 50 stupňů a už tam nastavíte rozumnou hodnotu fázové bezpečnosti. Ono to všechno krásně je možné ukázat v tom sysotoolu. Já už jsem se tady na vás párkrát hodil, mám to tady zase nachystaný. To je za tapetu. Jenom je na to ještě chvilka času. Ještě za chvíličku, až to probereme, to ukážeme na nějakým příkladu tady, tak teprve potom si to ukážeme v tom MATLABu. Takže, když si to přečtete, tak celou oblast frekvencí je možný rozdělit na tři části. Část nízkých kmitočtů, část středních kmitočtů a část vysokých kmitočtů. Bez ohledu na to, kolik ten kmitočet doopravdy je. Ono to tady může být třeba 0,1 Hz a už říkáme, že je to vysoký kmitočet. To závisí prostě na tom systému. Takže tady máme jakýsi tři pásma. A ta metoda vlastně říká, všimněte si toho, jediný požadavek byl tady na tu střední oblast, na tu oblast středních kmitočtů,
Teď jsme chtěli minus 20 po jistou dílku pro jistou frekvenční oblast a aby to procházelo 8 dB někde uprostřed. Tam nebyl žádný požadavek na to, jak to má vypadat v oblasti nízkých kmitočů a ani jak to má vypadat v oblasti vysokých kmitočů. Tu oblast nízkých kmitočů už jsme vlastně probrali v rámci analýzy chování zpětnovazebních obvodů, kde jsme si říkali, že v podstatě do toho systému přidáváme integrační složky tak, jak je to potřeba. Ona tam už nějaká může být, třeba v soustavě, a když není, tak ji dávám do regulátoru a někdy musí být v regulátoru a tak dále. A třeba tam dostanete jednu integrační složku a v tom okamžiku je daný, že v oblasti nízkých kmitočtů to bude mít sklon minus 20 dB na dekáž. A když budete chtět větší požadavky, víc integrátorů, tak tam bude minus 40 nebo minus 60, podle toho, co se po vás bude chtít. Jo, takže ta oblast nízkých kmitočtů je víceméně specifikovaná tím počtem těch integrátorů, který mají zabezpečit ustálené chování, to znamená řeší otázku nulové ustálené obšilky. Ty kmitočty, které jsou vysoké, nás překvapivě nezajímají skoro vůbec. Nás zajímají jenom z toho hlediska, že čím víc to tady jde z ostra, tím delší úsek bychom tady potřebovali vytvořit. Ale víc nás to většinou netrápí, z hlediska návrh regulace. To znamená, to je to, co je v podstatě popsané tady. My to četujeme kartetu, co jsme zmínili, je místo, kde frekvenční charakteristika otevřené smyšky pro decibelů, požadavek na to, aby se to dostali do co největších kmitočtů, požadavek na fázovou bezpečnost, také můžeme vyjádřit pomocí, takže amplitudová část má procházet přes, jo, to je to, co jsme řekli, jo. Čím větší úsek tady vytvoříte toho minus 20 decibelů na dekádu, tím větší je šance, že dostanete větší fázovou bezpečnost, to jsme taky jako prošli. Tak, zásady návrhu. Navržený regulátor musí být realizovaný, řád čitatele musí být nižší nebo roven řádu jmenovatele. To znamená, když budeme mít PD regulátor, tak ten je od přírody fyzikálně nerealizovatelný a musíme si tam pomoct realizační časovou konstantou, o které víme, že se dává, ona se tam nedává, ona tam je. Jo, ta tam prostě vznikne tím, že jste to nějak zrealizovali. Jo, samotný PD regulátor nejde udělat. A vy, když se ho pokusíte udělat, tak vám tam vznikne ta realizační časová konstanta, často ležící někde o dvě dekády dál, než ta nula toho PD regulátoru. No a pak je ještě problém s PID regulátorem, který má stejný problém, řád čitatele je 2, řád jmenovatele je 1 a zase se to dorovnává jednou realizační časovou konstantou, zase je dvakrát o dvě dekády dál než ty časové konstanty, které jsou v čitateli, než ty závorky, které jsou v čitateli. Můžete se ptát, a která? Tam jsou dvě, jedna může být větší a druhá může být menší, tak vůči které se to vztahuje. My za chvilku se dopracujeme k tomu, že si řekneme, že se nedá úplně říct, že by bylo možné ty dvě časové konstanty, které tam máte v moci, ty dvě závorky, zvolit libovolně. Je dobrý je dávat pospolu, tak nějak rozumně. Když je hodně odseparujete od sebe, tak se dopustíte nebo budete mít potíže s vyregulováním poruchy, což si ukážeme za chvilku. No. Ono to všechno souvisí se vším, jo? Co je teďka naším úkolem. Teďka se soustředíme na to, aby jsme řešili ten problém z hlediska změny řízení, jo? Přenos řízení, skupová změna žádané hodnoty, jak se projeví na výstupu. Ale otázka té poruchy taky sem tam někdy je zajímavá a je dobrý vědět, jaký jsou tam vztahy mezi těma zákonitostí. Takže to si ukážeme. Takže realizační časová konstanta, integrační složka zmenšuje nebo dokonce anuluje regulační odchylku,
ale nevýhodou je zpomalený přechodní hodin. Takže když na zkoušce je dotaz, jo, jak se vám projeví použití ISOčky v regulačním obvodu, jo, tak zajistí často nulovou skalenou odchylku, což je její plus, a její mínus je, že destabilizuje systém a zpomaluje ho a dělá ho kmitavější. A derivační složku zase odpovíte, zrychluje přechodný děj, jo, má stabilizující účinek, dává vám fázi plus 90 stupňů. Jo, takže tím vám jako kdyby pomáhá otočit tu frekvenční charakteristiku do té části, kde je potřeba ji držet, abyste neměli problém se stabilitou. Jo, když tu frekvenční charakteristiku takhle otočíte, jo, tak se vám ta ten bod minus 1 začne jít mnohem dál a můžete si dovolit větší zesílení a dál. A je potřeba nezapomenout na to, že má problémy ta derivační složka s šumem, který tady teďka neřešíme moc, řešíme to bez šumu, ale když je tam nějaký šum, tak to často zakáže použít vlastně tu derivační složku, že ho použít nemůžete, jak kvůli tomu, že je tam šum a že byste to zlikvidovali ten systém za chvilku. No to poznáte, když byste ten systém navrhli s tou derivační složkou, tak ono to bude vrnět, bude to vyvozovat takový nepříjemný zvuky a budete si říkat, že byste neraději odsud utekli. A to je ten případ, kdy tak nějak tušíte, že nemá šanci to z hlediska mechaniky přežít ten systém moc dlouho. Jo? A tak vy začnete zmenšovat vliv té derivační složky a přijdete na to, že ho vlastně vyeliminujete úplně. Takže v tom případě, že není možný použít a bude to pomalý a nic moc s tím nenaděláte. Tak, tady máme případ, který nás bude provázet teďka během celé té přednášky. Na ten stejný přenos si zkusíme navrhnout různý typy regulátorů. To znamená, jestli je někde obrovské množství příkladů, tak je tady v té přednášce. No, protože tady navrhneme čtyři regulátory, čtyři typy regulátorů na tuhle soustavu P, PI, PD, PID. Všechny čtyři takhle navrhneme. Pak to zkusíme na tu stejnou soustavu metodou optimálního modulu, metodou Cíglera, Nicholse, jo, a vyzkoušíme si to a tam bude krásně vidět, že to vyjde třeba rychlejší, pomalejší, kmitavější, méně kmitavý a tak dále. Takže hodně příkladů a dokonce si to ukážeme i v tom MATLABu, už to tam mám předchystaný, proto jsem přišel o něco dřív, abych vás tady nezdržoval. Takže uvažujeme teďka případ, kdy tam chceme přidat P regulátor a PD regulátor. A požadavek je tady, aby jsme to navrhli tak, aby tam byla fázová bezpečnost 45 stupňů. Takže když se podíváte na to, jak vlastně vypadá ta soustava, tak a měli bychom nakreslit frekvenční charakteristiku v logaritmických souřadnicích, tak je to přesně v tom tvaru, o kterém jste si říkali, že se to zhruba kreslí dobře. To jsou ty tvary TP plus 1, když je čitatelí vyjmenovateli, tak krásně budeme malovat jednotlivé části, takže si tady nastavíme omegu, tady si nastavíme modul decibele a můžeme začít kreslit. Podíváme se na to, co tam máme za zajímavý zlomy. Jeden zlom je v jedné třetině, druhý zlom je nějakých 10 osmin a pak je tam ta integrační složka. Takže ono to bude všechno tak nějak kolem omega rovná se 1, tady nastavíme 0,1 a tady dáme 10, jo? A měli bychom se do toho nějakým způsobem vejít. Tak, teďka zkusme to začít postupně malovat, jo? Takže máme tam i složku. I složka má sklon minus 20 decibelů na dekádu. Třeba se to podaří. Tak, tady, když jsem to takhle namaloval, tak tady mám 0 decibelů. A tady, když je to po jedné dekádě, tak tady mám vlastně 20 dB. Tady zde můžeme namalovat další část, a to je fázová charakteristika ve stupních.
dokážu tam klidně začít malovat hned. Tady, když bude 0, tady bude minus 180, tak tady zde máme nějaký minus 90 stupňů. A fáze tady toho černého je právě minus 90 stupňů. Co tam máme dál? Máme tam vyjmenovat tady tu závorku 3P plus 1. 3P plus 1, to je 1 třetina. Takže když tady mám 1 třetina, to jsou 0,3, to bude někde tady. 1 třetina. Takže frekvenční charakteristika toho 1 lomeno 3P plus 1 vypadá tak, že jdete po 8,0 decibelů až do té 1 třetiny a pak se vám to láme se spolem minus 20 decibelů na dekádu, nakreslíme to takhle rovno. No? Tak když se podíváme na fázi, tak ta fáze té 1 třetiny tady bude někde 0 a tady pro vysoký kmitočty už to bude minus 90 stupňů. Takže můžeme to namalovat tak, že to bude nějaký takovýhle průběh. Tady zde se dostaneme do těch 45, takže když nakreslíme nějaký takovýhle průběh, tak si myslím, že moc nekecáme. A naopak. Závorka těch 0,8 plus 1 je to 1 lomeno, takže ten tvar bude úplně stejný, akorát, že to teda půjde do těch 10 osmin, což musíme dát tady sem, tady je 10 lomeno 8, inverze té časové konstanty, a zase jdeme po 8,0 decibelů, až do tady tohohle místa, a zde se nám to lomí na těch minus 20, jo? Tady ten, to je jenom od kilograma, kterou se páne ruky. Mělo by to být rozhodnout u té 8,0 decibelů na dekádu. Když se podíváte na to, jak vypadá ta fáze, tak tady to bude 45 stupňů, takže řekněme, že tady ta fáze by mohla vypadat nějaké. Poslední věc, kterou tam máme a kterou jsme tam ještě nezohlednili, je to 0,1. No, takže když si spočítáte, kolik je, máte někdo kalkulačku po ruce, kolik je těch 20 logaritmů 0,1. Minus? Kolik? Minus 20? Minus 20. Tak, minus 20. Tak protože tady máme 20, tak tady bude minus 20. A víceméně bude takhle pro všechny kmitočty stejný. No a teďka to můžeme začít všechno dávat dohromady. Tak jak to máme, tak jakou barvu vybereme? To už je málo, víc jich neexistuje, nebo aspoň nemálo. Takže my to tady teďka všechno posčítáme. Když se na to podíváte, tak tady máme těch minus 20, tady je někdo 2x 0 a tady zde máme plus 20. Jo? Takže když to dáte dohromady, tak mi to vychází tak, že tohle je bod, který nám to bude procházet. Věříte tomu? To zesílení je minus 20 decibelů. Tady je to o dekádu, ten integrátor posunutý, takže je to plus 20. 20 minus 20.
20 je 0. Tak k tomu přičtete ještě ty dvě nuly a to je 0. Takže určitě to bude procházet tudy. No a teďka pokračujete dál tím způsobem, že se čítáte všechno. Ale vy víte, že tady máte sklon 0, 0, 0 a jediný sklon, který tam je, je tady těch minus 20 decibelů na dekádu. Takže pod tím sklonem minus 20 decibelů na dekádu vy tady jdete, to se na to zkusím namalovat prostě, tady se vám to lomí na minus 40, takže sice to už nemůžeme odpovídat, ale jsme to tam nějaká hleda. To bude pokračovat až tady do tohohle místa a tady se to zase lomí a pokračuje to dál se sklonem minus 20, 40, 60, to bylo lomeno dekádu. Tohle je výsledná, tady to samozřejmě bude pokračovat takhle dál, tohle je ze sklonem minus 20. Tohle je výsledná amplitudová frekvenční charakteristika logaritmických souzení. Jo, poměrně snadná konstrukce, že nic těžkého sčítání nějakých zlomů, nějakých sklonů. Jo? Co se týče fáze, tak tu fázi zase dostanete tak, že ho prostě posčítáte. Takže tady máte dvě nulový fáze, tady máte minus 90, takže tady zde to bude vycházet tady někde, zde to bude těch minus 90 plus tady je 45 plus 10 nebo 15, tak tady to si hodím takhle tečku, že by to mohlo být. A tady zde sčítáme 3x minus 90, to znamená, dostanete se až do minus 270, takže tady někde, ještě tady zde, vám ta fáze tady půjde nemá, kdyby to šlo ještě tak nějak přibližně řešit, takže tady máme 45, tady už je to skoro 90, tak bychom to mohli zkusit namalovat někde prostě tady. Jo, takže takhle si můžeme, no počka, to nám úplně vychází, no, tak jo. Takže tady vlastně začínáme, jo, tak už je to lepší. A máme to komplet, jo? Amplitudová i fázová frekvenční charakteristika. Ano. Zkusme si to odlehčit. Jo? To by se namalovalo tak, že ta amplitudová charakteristika by zůstala stejná a fázová by se změnila. Fázová by byla posunutá nějak. Jo? Pak už to není fázový minimální systém, ale ta fáze je nějak posunutá. A ten průběh té fáze, který jinak vypadala stejně, jenom bude začínat jinde. Tak. No a to je víceméně něco, co máme namalované i tady. Co to je? Samozřejmě, že je to tady přesně spočítaný, jo? Takže podívejme se, že jsme to, jestli jsme to trefili. Tady ta tečkovaná, modrá, je frekvenční charakteristika té otevřené smyčky, tak jak jsme si úplně namalovali, bez nějakého zesílení. Takže když se na to podíváte, tak tomu odpovídá i ta fáze, jde to do těch minus 270 stupňů. My jsme to malovali na tom rozsahu 0,1 až 10, to znamená, my tam máme tak takovýhle výhled. Ale to všechno důležité tam máme. Sklon minus 20, tady sklon minus 20, který prochází tím omega rovná se 0,1, pak se to lomí tady zde a pak se to lomí ještě tady víc dolů. Jo? Takže to je tam tečkovaně namalovaný ten asymptotický průběh a potom tečkovaně pod tím ten reálný průběh. Jo? Ta fáze je tam jenom jedna, je to ta modrá. To znamená, v okamžiku, když my máme za úkol navrhnout na to proporcionální regulátor, který zajistí fázovou bezpečnost 45 stupňů,
vlastně, když se podíváte, kolik máte tady pásmů bezpečnost, tak je to mnohem víc. To znamená, je potřeba tu charakteristiku tečkovanou chytit a vytáhnout nahoru tak, aby při omega řezu vám tady vycházelo těch 45 stupňů fázové bezpečnosti. Kdybyste to tady tenhle bod posunuli až tady, to znamená tenhle bod vytáhne až tady nahoru, tak byste neměli žádnou fázovou bezpečnost a ten systém by byl na mezi stability. Jo, to znamená, když si představíte, že tu tečkovanou byste chytili, tady tu tečkovanou a to vytáhli takhle nahoru, až sem, ze cílení, tak byste ten systém přivedli na mezi stability. Ale to není naším cílem. Naším cílem je navrhnout a zajistit fázovou bezpečnost 45 stupňů, což znamená chytit tečkovanou modrou a vytáhnout ji z parisáru. Vy vidíte, o kolik to budete vytahovat. Když si vezmete tady tuhle hodnotu, tak dostanete nějaký číslo v decibelech. To číslo si přepočítáte na zesílení, a máte konkrétní hodnotu proporcionálního zesílení, kterou tam potřebujete dát. Jo? Omlouvám se, že už. Tak. Je to jasný tady tohle? Ano. A máte 45 stupňů fázovou bezpečnost? Ano. Když se na to dívám, tak v tom obrázku je to tak, já nevím, tak 30 decibelů. Počkat, tady máme 180. Minus 180, tady je minus 140, to znamená, tady je 40 plus nějaký kluciček, je přesně 45. Jo? Jo, to znamená, fázi máme napravo, decibely nalevo. Jo, a je to tak, jak jsme si říkali, to kreslení, kdy tady je 0 stupňů, tady je minus 180 společně se zesílením 0 decibelů. Takže zesílení 1. Tak, pokud je tady tohle jasný, tak v podstatě všechny ty další věci, které si budeme ukazovat, jsou pouze modifikací tady tohohle. Podívejme se na to, co se dá dělat v případě, kdy máte za úkol navrhnout PD regulátor. To je třeba v případě, kdy vám připadne, že použití toho prostého P regulátoru se vám jeví jako pomalý a chtěli byste to zrychlit. Možnost je použít toho PD regulátoru, který poskytuje jednu nulu v čitateli, máte jeden kořen, ve jmenovateli není nic, tam potom bude ta realizační konstanta, která bude hrát roli, až tady někde na vysokých kmitočtech, kde nás už to moc netrápí. Takže co udělat s tou nulou, abychom docílili toho, že natáhneme ten sklon minus 20 decibelů na dekádu do co nejvyšších kmitočtů. Jo. Nám tady vadí ten zlom, že se nám to tady zlomí na minus 40 a tím pádem jsme omezeni v tom, že to vytahujeme nahoru dolů, zajišťujeme tam nějakou fázovou bezpečnost plus minus něco, ale dál se prostě nedostaneme. Takže možnost je vykompenzovat tady tenhle zlom, to je způsobený pólem v soustavě. Kdybychom tam dali nulu, která bude na úplně stejném místě, tak se tady tohoto zlomu zbavíme, jako kdyby tam nebyl. A bude nám to pokračovat do vyšších kmitočtů a lámat se to bude až tady na tomhle pólu soustavy. A když to takhle uděláme, tak vidíte, že ten sklon minus 20 decibelů jsme natáhli do větších kmitočtů, což je náš cíl. Jo? A teďka je potřeba jenom, díváme se teďka na tu tečkovanou. Ta tečkovaná je bez zesílení. Jo? To znamená, tam jsme jenom přidali tu jednu nulu toho PD regulátoru, která vykompenzovala tady ten zlom. Nás to pomotá hoza. A my to teďka můžeme chytit a táhnout to nahoru. Tady vidíme, jak vypadá fáze. Všimněte si, ta
fáze se nám krásně spravila, je platnější než tady. To znamená, můžeme tu modrou vytáhnout mnohem víc na tom zesílení, aby jsme tam pořád dosáhli té stejné fázové bezpečnosti 45 stupňů. To se to vzpomíná někde tady. Potom, když tam přidáte to zesílení, abyste dosáhli té fázové bezpečnosti 45 stupňů, tak to vypadá tak, jak je tu plnou čáru červeně a fáze k tomu je tady tato. Jo, fáze v obou případech je tam jenom jedno, protože ta zůstává. Jo, to, že měníte zesílení, je tu fáze. Co se stalo? Stalo se to, že se nám omega hvězdu posunula tady z nějakých 0,20 něco na tady máte 1,1 nebo něco. No, to znamená výrazným způsobem asi 4x nebo co se dá říct, že je to zvětšení. A to povede k tomu, že i v čase, když to se na to podíváte na reakce, tak ten systém s tím PD regulátorem má šanci na to být asi 4x rychlejší, protože má 4x větší omega hvězdu než ten systém s tím P regulátorem. A to je docela hodně. 4x rychlejší. Když se to dá nakoupit a ta derivační složka tam nevadí, tak schodí do toho, jo. Tak, já si vezmu brýle a mrknu, ne, počkej. Jsme dávno měli jen přestávku, takže dáme přestávku a pak si ukážeme ten mapo. Ale nejde přece, ne, trefit přesně nulu mapo, nebo... Myslím, že řeknete, a přeci v tomhle místě se nedá skončit. Musíte povědět do konce. No tak ne, nepodobře. No, máte, já jsem si vzpomněl na to, že jsem vám ještě chtěl tady říct jednu hrozně důležitou věc s tím trefováním se nuly do pólu. Záleží na tom, jak je to podané. V okamžiku, když vám někdo řekne, mějme systém, který je perfektně popsaný tady tímhle přenosem, tak vy přesně víte, kde ten pól je a jste schopni do toho místa přesně dát tu nulu. No a co se stane, když to nebude pravda? Když ten systém budete znát jenom přibližně, ten pól toho systému bude někde a vy tu nulu dáte někde poblíž. Vadí to? No vlastně moc ne, protože co se vám stane? Když se podíváte, co se stane, když se to začne lámat, ne na té asymptotické charakteristice, ale na té opravdické. Tak prostě tam se to začne pomalinku lomit, jo, pomalinku. A teďka, když ten kořen bude o kousek vedle, tak to začne zase zpátky narovnávat. Takže to vlastně vůbec nevadí, že jste se úplně netrefili. Jo, a to kýžené chování tam pořád bude. Jo. Můžeme si to ukázat v tom MATLABu, si to ukážeme. Takže 10 minut přestávka.